Jo, to je, hele, jejich ten, podívej se, už je honí. Jo, no jo. Ježiš, jak utíkají. A jak to umí, ale viď? Tady taky vidíš? Jenom oni je ženou dokola. Ze dvou stran No. Ježiš, a už si je hlídají. Já chci ještě vyfotit blízka. A ty psy mě, co? Ty psy... Jedeme do Koloměvska. Koloměvska. 3krát. No a ten příkrý kopec, hodně příkrý. A už se řídíme. Já stojím. Řídíme se. Pomoc, pomoc. A to je Velas. To je Velas. A vpravo Popov. Vpravo je Popov. Popov. A tam je Velas. Velký Velas. Tady je Zdenda. A řídí se dolů střemla. Pohupík. Lin. A už jsme dole. Přežili jsme to.